Já vás zdravím. Teďka právě by mělo být nějakých 5:30 hodin. A pojedeme na bazar, na Podolí, na 6 autem. Těžková, což je kousíček. Vstávání v 5 je fakt zajímavý. Ale dá se to zvládnout. Zase se vždycky nasnídá člověk, jde na bazén a tam už ta voda probere. Takže, no, uvidíte sami během dneška. Máme po tréninku 7 km, 7,5 za 2 hodiny. Bylo to drsný, není to jen tak, musí se dost makat. Ale odpoledne ještě další trénink, teď půjdu se posilovna, odposunuji si, no a potom ještě masáž, škola a znova ten trénink. A pak mám ještě slavnostní vyhlášení za oddíl Bohemian z Praha, kde působím. Mám po masáži, vlastně po tréninku, po posilovně, po masáži a teďkont mířím do města, kde budu mít nějaký vyřizování ještě, což uvidíte. No a pak hurá do školy a tam mě čeká zkouška, ještě pak na studijní oddělení a všechno uvidíte ještě. Tak, teď jsem byl pro nějaký věci, abych mohl přispět a pomoct propagování Jiřího Drahoše, protože ho budu volit. Myslím si, že by ho měl volit víc z nás. A vzal jsem pár propisek, oznáčků, letáků. A myslím, že to budu hodně rozdávat, až mi nezbyde ani jeden. To je zrovna samolepka, budu to vylepovat, doufám, že to vyjde. No a teďkon stavím pro oběd s sebou a jedu směr škola a tam se budu ještě dopřipravovat na zkoušku, abych ji úspěšně zvládl. Tak jsme teďkon ve škole, nebo respektive před školou, vypravíme se do školy. A potom půjdu na studijní a pak mě čeká zkouška, která doufám dopadne dobře. Tak teďkon jsem po zkoušce pod Florou u Olšanky, u hotelu Olšanka a jdu na trénink. No, tu si otrénuju a pak máme slavnostní vyhlášení Bohemky mýho oddílu Bohemian z Praha a tam nás vyhlásí a pak mám konečně volno. Doufám, že se dostanu domů tak aspoň do 7. Dneska byl náročný program, ale tak je to většinou každý den. Takže se mějte. Zatím.